Vítejte. Dnes se zaměříme na všechny heteropáry, které kdy v LOLku byly, jsou, a nebo k tomu teprve směřují. Na podobné téma jsme už vydali dvě jiné videa. Jedno na gay a LGBT čempy a druhé na ty, kteří sexuálně žijí. Rozdíl oproti minulému videu je v tom, že tady uvidíte čempy přímo ze hry, kteří tvoří páry mezi sebou, tedy až na pár výjimek. Neuvidíte ty, kteří jsou v páru s vedlejší postavou. Ti byli v tom minulém videu. Dost už ale bylo řečí, pojďme na první páreček. Možná byste to nečekali, ale Gangplank byl první láskou Illaoi. Už je to zhruba 10 let, co se ale rozešli. A těch důvodů může být víc. Jako třeba to, že Illaoi byla zvolena jako kněžka Nagakaboros, takže už na Gangplanka neměla čas. V jednom Illaoiném příběhu se ale také píše, že měl Gangplank sklony k tomu, se až příliš oddávat vlastní aroganci a rumu. Dále se pak prý až moc sebelitoval a stal se z něho proradnej parchant. Takže to by asi jako důvod k jejich rozchodu stačit mohlo. Když se potkali 10 let po jejich rozchodu, tak mu musela Illaoi zlomit nos, aby se trochu sklidnil, protože se choval jako extrémní hovado. Poté ho podrobila zkoušce Nagakaboros, což je Illaoi na bohyně, které Illaoi věrně slouží a ona jí za to poskytuje její moc. A dá se v podstatě říct, že na Gangplanka použila něco jako Illaoi Ečko ze hry. Pokud daná osoba zkoušku nezvládne, tak ho Nagakaboros zničí. Pokud ji ale zvládne, tak ho to psychicky posílí a kompletně mu to změní život. A to se přesně stane s Gangplankem, který tohle v úvozovkách Illaoi Ečko zvládne. A stane se z něj kompletně jiný člověk. Místo toho, aby byl jen arrogantní vožralej hulvát, stane se z něj gigačet. Potom se omluví Illaoi, poděkuje jí a odejde změnit svůj život. I když se Gangplank a Illaoi rozešli, tak to celé má celkem happy end. I've broke men's hearts. I've broke men's spines. You're the first who's going to get both. You are in motion, love. Shyvana zachránila Jarvana IV. Před jistou smrtí. Když se poprvé potkali, tak měl v sobě totiž Jarvan zapíchnutý šíp a pronásledovali ho Noxíci. Ačkoliv mu Shyvana pomohla a odtáhla ho do bezpečí Demácie, v patách jim byla Shyvanina matka. Tedy jiná dračice, která je ale extrémní mrcha. Společně s Demácíci ji Shyvana zabila a následně Shyvanu Demácie přijala do svých řad. Ještě donedávna vůbec nebylo jasné, zda se ti dva dají považovat za pár. Nedávno vydaná hra Mage Seeker ale posunula příběh celé Demácie kupředu, kde jsme se dozvěděli, že Jarvan a Shyvana jsou už oficiální pár. Neměli to samozřejmě vůbec lehké, protože celá Demácie nesnášela magii a Shyvana je člověk, který se mění v draka, takže ji asi dost diskriminovali. To už je ale minulostí. Demácie je teď reformovaná. Jarvan IV. Je král Demácie a jeho první dámu zastává Shyvana. Mimochodem, Tiana Crownguard, což je teta Luxky, jí dokonce navrhovala, aby si vzala Jarvana IV. Proč? Protože jakožto mák, Lux nebyla v Demácii v bezpečí a tenhle sňatek by jí zajistil ochranu. Samozřejmě se to ale nestalo. Vztah Ashe a Tryndamera začal poněkud netradičně. Pokud tedy nežijete v 19. století, protože jejich sňatek byl čistě politický. Jejich kmeny a hlavně Tryndamerův kmen na tom ve Freljordu zrovna nebyli moc dobře a tak se spojili dohromady, aby měli větší šanci přežít. A spojení těchto kmenů právě potvrdilo manželství Ashe a Tryndamera. Tryndamer byl ale ze začátku docela necivilizovaný barbar a Ashe se moc nelíbil. Jak se ale časem víc a víc seznámili jeden s druhým, přišli na to, že si rozumí.
a vzniklo mezi nimi pouto, které časem rozkvetlo v upřímný cit. Takže nejdřív šlo o politický sňatek, ale nakonec opravdová láska. To se asi v 19. století moc nestávalo. A mimochodem, jejich kmen jménem Avarosané je dnes jedním ze tří nejmocnějších kmenů ve Freljordu. How do you like the curves? I was talking about the bow. Tryndamere, my love, I always suspected this would be our end. Zaklikni ten zpropadaný like a odběr. Hodně nám to pomůže. Díky. Všichni jistě znáte příběh Viega a Isoldy. Ona byla otrávená a umírala, zatímco on totálně zešílel. Naběhl na požehnané ostrovy, všechny tam povraždil, aby tam mohl oživit už dávno mrtvou Isoldu v jejich magických vodách. A ono to fungovalo. Ona skutečně oživla. Dokud mu do srdce nevrazila jeho vlastní meč, po čemž nastala obrovská exploze a ze všech na ostrově se staly nemrtvé přízraky, které jsou navěky spoutané s černou mlhou. Když se na konci Ruinationu konečně Viegovi znovu podařilo oživit Isoldu, tak mu řekla něco ve stylu: nech mě spát, neotravuj mě a hlavně mě už nikdy neoživuj, pro boha. A Viego jen nevěřícně koukal. Věc se má totiž tak, že Isolda neměla Viega ráda tak, jako on ji. Když se dali dohromady, tak byla pouhá švadlena, zatímco on byl král. V takové situaci je jasné, že ho neodmítne a i když ho asi měla celkem ráda, tak rozhodně ne tak šíleně, jako on ji. Takže doufám, že se do budoucna konečně probere a přestane být takovej si. Why, Isold? Why do you hide your face from me? Isold, I could not see myself in your eyes. Senna byla sentinelem světla, stejně jako Lucianův otec. Ten ale chcípl, a tak se našla za jeho synem, aby mu řekla, že je pod drnem. Lucian se ale chtěl po vzoru svého otce taky stát sentinelem světla a zkrátka bojovníkem proti těm nemrtvým hovadům, a tak se k ní přidal, i když byla ze začátku silně proti tomu. Jelikož spolu trávili hodně času, tak se z nich stal pár. Pak Senu ukradl Trash a v zápětí ji Lucian osvobodil. Nic složitýho. We've been through so much, Lucian. Please don't give up on me now. I know what it's like to die. This hurts worse. Rakan a Zaya jsou oba vastajové, takže něco jako furíci. Napůl lidi a napůl ptáci. Když se poprvé setkali, tak Rakan na Zaju působil až přehnaně arrogantně, výstředně a extrovertně. Zkrátka se rád předváděl před lidmi, kterým ukazoval svoje akrobatické kousky, protože na ní chtěl zapůsobit. Naopak Zaya je ale přesný opak a když viděla, jak se předvádí, tak prostě odešla a řekla si, jaký to je ňouma. Rakan se ale vydal za ní a začal být trochu otravnej, až Zaya souhlasila s tím, že jí může pomoct s její tajnou misí. V dnešní době by ho asi zažalovala za obtěžování a Rakan by dostal soudní nařízení, že se k ní nesmí přiblížit na 10 kilometrů. Tady jsme ale na Runeteře a všichni už asi dávno víte, že se z nich stala nerozlučná, navždy zamilovaná dvojka. Zajímavý na nich je, že v příběhu fungují úplně stejně jako ve hře. Rakan svojí výstředností, předváděním se a akrobatickými kousky vždy zaujme pozornost nepřátel. Zatímco tichá Zaya ze stínu pokosí nepřátele. Můžeme je zhrnout jako dva protiklady, které se perfektně doplňují jak v boji, tak i ve vztahu. Hey Zaya. Yeah? You sexy. Kiss me, honey. Why now? Give them a pretty last image. Hello world, I am single now! Když Katarina zabila demacijského krále a spustili se poplašné zvony, Garen spěchal na pomoc svému králi do města. Zatímco Katarina zase spěchala z města. A tam se poprvé potkali. Zvláštně se jeden na druhýho koukali a zkrátka se docela rychle zamilovali.
Garenovi ku podivu vůbec nepřipadla nijak podezřelá, nebo tak něco. A jak je ukázáno v Katarina komiksu, tak na Garena nepřestala myslet. A i přesto, že to zatím není příběhově oficiální, tak opravdu mnoho šampionů má jak na Garena, tak i na Katarinu narážky na to, že ti dva k sobě prostě patří. Takže od těchto dvou můžeme do budoucna očekávat runeterskou verzi Romea a Julie z Demacie a Noxu. Kat and Garen sitting in a tree. And you better just be holding hands or I'm telling. No love is impossible. My God demands you follow your desires. Don't starve your heart, child. Let me deliver you to him. You live by a code that'll never let you get what you want. Let me take you to her. Stop carving words into my bark. Everyone knows Jihad's K. A mezi nimi samotnými se taky najdou nějaké ty hlášky. Though it brings me no joy, I must kiss you, smite you. I must smite you. You know what? Never mind. 7002? Oh, I didn't see you standing there. Demacia. Garen, let's see if you're strong enough to handle a queen. Mezi Ahri a Yasuem se ve hře Ruined King začalo budovat pouto, až to vypadalo, že spolu budou tvořit pár, protože spolu docela flirtovali. Nakonec k tomu ale nedošlo, protože je rozdělili jejich povinnosti. Do budoucna se dá ale očekávat, že se dají dohromady. Takže je můžeme brát jako potenciální pár. Yasuo, I knew fate would bring us together again. A podobně na tom byl i Braum a Illaoi, kteří spolu docela dost flirtovali a dokonce ho Illaoi pobídla k tomu. Jenže Braum hned potom šel zvracet. Ne kvůli Illaoi, ale kvůli tomu, že měl zrovna mořskou nemoc. A jejich potenciální společná chvilka tedy byla překažena. Takže uvidíme do budoucna, jestli to mezi Braumem a Illaoi vyjde. I know you are strong. I wonder if you have stamina. Finally, a man who won't break. Northman, there are motions I would like to show you. Akali a Kane jsou oba z Ionie. Tam se krátce potkali a Akali se ho nejdřív ironicky zeptala, jestli mu už došly košile. I když byli v podstatě nepřátelé, tak se jen kamarádsky pobavili a Kane jí přesvědčoval, aby se přidala na jeho stranu. Zatímco Akali zase řekla, že to nerada přiznává, ale že ty břišáky a nahota do půl těla se jí líbí. Ale že ty jeho oči jsou šílený. Že prej je sexy, ale šílený. Kane, why are the hot ones always crazy? Jace měl v Arcanu jistou scénku s ženskou jménem Mel Medarda. A i když to vypadalo, že Jace se jen využívá, tak se to nakonec obrátilo a dost možná budou v pokračování Arcanu skutečně pár. Tady se ale jedná o Arcane Universe, který se dost liší od hlavního univerza. A soudě dle Arcanu měl Echo rád Jinx. Ta je momentálně naprosto šílená, takže tahle vztah asi už není možný. Ale ve hře je ještě tahle hláška, která to vlastně všechno potvrzuje i do hlavního univerza. I had a crush, until you started talking to the gun. Existují nějaké dohady o tom, že byla Lux zamilovaná do Silase. Nikdy jsem si tohohle ale nevšiml a to jsem o těch dvou četl úplně všechno. Lux mu jenom pomáhala, když byl v base a on jí za to na oplátku zase učil, jak má ovládat svoji magii. Stále to bylo ale jen přátelství, který se mezi nima dost pokazilo po té revoluci, kterou Silas v Demacii rozpoutal. A mimochodem, Rek'Sai má děti. Nevíme jak, kde a s kým, ale jen to, že je prostě má. Naložte s touto informací jak chcete. Tohle by tedy bylo třetí a prozatím poslední video na veškerou sexualitu čempů z LoLka. Jak jsem už jednou říkal, tak máme ještě další dvě videa na tohle téma. Jestli jsme něco zapomněli, nebojte se nám to napsat do komentářů.
a klidně nám třeba doporučte nějaké další téma pro příští video, kde se mluví o těchto zajímavostech z příběhu Lolka. Zaklikněte ten like a odběr. Hodně nám tím pomůžete. Díky moc a čus.